Nic, rád se vidíš. Tak promiň. Tady je ale fakt hovno vidět. Ježi, ale záběr na tebe. Jak to? Počkej se, ne. Lehce se ztrácím. Nechoďte všichni za mnou. Jdeme se s horem za tím prvním volat. Ty vole, jsme venku, najdeme jinak. Aha. Ježiš, já jsem super ztrácím. Hele, ale tam jdu já. Help me! Ty vole, do toho! Jako jedna cesta. Kam se jdu? To je ale fakt jakože divný. Bývalo to větší. Už jsme našli východ.